provat tak chutí nikdy? Já tam byl, mám na ten chutí. Já nevím, jo. Ještě. Já ho zrovna vzala. Svatého. Amen. Pokoj Kristu ať zůstává vždycky s vámi. Vážený otče biskupe, je pro mě velkou ctí vás přivítat na naší tradiční pohanské pouti. Chtěli bychom, abyste se cítil s námi dobře a všem vám hodně hezkých chvíl. Současně si dovolím vyřídit pozdrav od otce Jana Graubnera, který před chvíličkou volá. Omlouvá se, že nemůže přijet a všechny vás moc zdraví, tak si za nás pozdravím také. Hezký den. Děkuji za milé přátelské a velmi srdečné přivítání od vás, představitelů Orla. Velmi rád jsem připutoval na tuto tradiční orelskou pouť. Je to pro mě velikou radostí, děkuji za pozvání a jsem rád, že s vámi se všemi zde přítomnými můžeme oslavovat Boha vrcholným způsobem slavením nejsvětější oběti, slavením Eucharistie.
A tak v tuto chvíli také já vás všechny zde zhromážděné vítám do společenství Božího lidu. Jsme Boží lid, jsme Kristovo tělo, jsme Ježíšova nevěsta církev a chceme skrze Krista, s Kristem a v Kristu oslavovat Boha. Vyprosme si na začátku této dnešní slavné bohoslužby Božího ducha, Boží život, Boží lásku. Bůh se pyšným protiví, ale pokorným dává svůj život. Vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkovi. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Nejprve za duchovní radu Orla s naším panem předsedou jsem Pavlem Kopeckým poděkoval, ale za nás celou orelskou rodinu, světícímu biskupu Českobudějovické diecéze monsignoru Pavlu Posádovi za to, jakým způsobem ho duch Boží vedl a promlouval skrze něho ve službě každému z nás.
Bůh se smiloval nad lidstvem, když zabloudilo, a poslal nám svého vykupitele narozeného z Panny Marie. Ať se také nad vámi smiluje a kéž vám žehná. Amen. Ta, která nám dala dárce života, ať se vždycky za vás přimlouvá a provází vás svou mocnou ochranou. Amen. A když nás tedy Kristus na kříži svěřil do její mateřské péče, ať všichni stále zakoušíte její blízkost a pomoc, ať vás Bůh naplní pravou duchovní radostí a ať vám žehná. Na přímluvu Bohorodičky Panny Marie, svatých Cyrila a Metoděje, svatého Jana Nepomuckého, Jana Nepomuka Neumanna, Jana Sarkandra, svaté Zdislavy a všech svatých, které zvlášť uctíváte, ať vás, vaše rodiny, chrání, opatruje a žehná všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Amen. Další. Ano? Komu? Svatého. Ano. Mám moc, já mu to nepotřebuji. Celé rodině nebo také?